ještě, že vzpomínají jeden na druhého. I když už oba jako přibylo jim trochu víc těch šedivých vrátků. Můj Janošek se stále ještě statečně drží. No Emila jsem viděla ještě v Praze před půl rokem, takže doufám, že ještě bude v pořádku. Jsem ráda, že jste si u této příležitosti také vzpomenuli na tyto dva, kteří tvořili nerozlučnou dvojici.